Opravdové zločiny. Zdravíme všechny zločinožrouty. Ahoj. Pokračuj. Ne, zdravíme vás, doufáme, že se máte dobře. Už je vlastně po létě, v tento moment, kdy to posloucháte. A jo. Doufám, že jste si ho užili a jste všichni zdraví, v pořádku a bez úhony. Tak a pokud si říkáte, co to máme na sobě, občas se ptáte, kde scháníme ty naše mikiny, tak tentokrát to jsou naše mikiny. Je to náš merch a už je volně prodejný nejenom pro všechny členy našeho klubu, ale i pro nečleny, takže můžete mrknout na web zločinožrouti.cz a tam je všechny najdete. Teda pokud už nejsou tohle dobu vyprodaný. Pokud jo, tak si dejte hlídacího pejska, protože už pracujeme na naskladnění dalších kousků. Protože se nám strašně zalíbily. No a jsou pryč. A já chci nosit už jenom to. Jsme hrozně pyšný a máme všechny barvy duhy prostě. Jo, přesně tak. A ještě jsem chtěla říct, nevím, jestli si to zaznamenala, myslím si, že si to zaznamenala, vyšel dokumentární seriál o Denisu Nielsenovi. Není to seriál, nebo je dokument. To jenom film a já jsem ho viděla a je to nuda. Počkej, ten dokument, Ježi, to je seriál. Ne, je to film a já jsem ho viděla a je to prostě, hele, lepší dokument o Nielsenovi byl, ať nestrácíte čas, to je dobře, že jsi to načnula, protože já jsem si říkala, že to musíme říct, byl na HBO, to byl ten primární, kde jakoby byly, a to byl dokument, to byla nějaká miniserie a tam to bylo právě rozkouskovaný, ano. Jak oni jako našli ty těla, blablabla, svědectví těch policajtů a podobně. Tohle už je spíš takový, že vypátrají nějaký jako pozůstalý a je to hodně jako okrajově. Mhm. A pokud jako víte, o co šlo, což většina z nás asi jako ví, pokud jste došli k tomuhle dílu, tak Denis Nielsen už je zpracovaný. Jako nedozvíte se tam nic novýho a na Netflix si myslím, že to bylo hrozně jako málo jako rozpracovaný. Tak jako, to mě mrzí, já jsem se na to těšila. Že se na to ne, jako klidně si to puste, až se budete nudit, ale není to takový šlágr. Ale jestli vám můžu doporučit šlágr, tak Trial by Fire. Teď doufám, že to říkám správně. Trial by Fire. A ten jsem dokoukala, než jsem jela sem. Má to 2 hodiny, je to film a je to strašný šlágr. Jo. Mhm. Dostala jsem to jako tip od právničky, co mi dávala rozhovor do knížky. Mimochodem, ježíš, ale to bychom tak možná mohli říct, že moje knížka už je venku. No vzhledem k tomu, že to točím... Jo. Z tohohle natáčení vychází za 2 dny, tak. Takže už venku bude. Tak pokud jste si ještě nekoupili knížku, tak si prosím koupte. Podpořme Luci, já si ji taky koupím. No, tak ty jsi blbá. A když si ji koupíte u nás na e-shopu, tak... se vám tam obě dvě podepíšeme. A Lucka vám tam ještě plivne na tu úvodní stranu. Proč? Mají tvoje DNA, ne? Teď no, jsem četla, že kapesník Messiho, do kterého plakal, se draží za 22 milionů korun. Takže když tam dáš ten plivanec, tak by se taky mohla vydražit. To by se museli ale něco umět. A být jako slavnější. Tak Messi třeba něco uměl. No. Hm? No. No ale počkejte. Tak dobře, takže merch a knížka, všechno na webu zločinožrouti.cz. Ale k tomu Trial by Fire je to o odsouzeném muži, který byl odsouzený k trestu smrti za vraždu svých 3 dětí, s tím, že je zapálil. A je to podle skutečné události a je to strašně dobře zpracovaný. Hmm. I swear. Takže jako tip od právničky Terky pro vás. Děkujeme. Tak jo, vyměním toho Denise teda. No, jako, mě to prostě přišlo málo. Jako, myslím si, že ta laťka s těma dokumentama je nastavená už hrozně vysoko a mně to prostě přišlo málo. Hmm. Jakože to, že měl mrtvoly pod podlahama a pak je jako spálil, protože už tam neměl místo, tak to se jako ví, to není nic jako zásadního. A pak tam jako vypráví... Jasně, ta lepší je ten jedna, dokument, ta série. Tak jo. No, ale to nevím, jestli tam je vlastně. Já nevím, kde jsem to viděla. Ano, ale prostě to na hledejte. HBO, podle mě to bylo HBO Go. To bylo Netflix to nebo 100% bylo HBO. Tak. Go. Tak no a já dneska nebudu mít výjimečně vraha. Máš jako pohádku? Budu říkat pohádku o kuzlátkách a ne babičce, ne. Já jsem totiž si uvědomila, nebo spíš aj nedávno jsem viděla, no nedávno jsou to třeba 3-4 měsíce, jsem viděla horor o sídle Winchester. Který mě teda moc úplně neoslovil, ale nebylo to úplně nejhorší, ale nějak... Tak jsem... třeba 3 z 5 bychom tomu dali, tak, ne? Jako takový ten průměr, jako nebudu o tom vykládat svým kamarádům, ale jako v pohodě.
A tak jsem právě zpracovala prokletí rodu Winchesteru, a respektive ten dům. Ajajaj, to máme rádi. Takže bude strašení. Zvládneš to potně, když úplně zásnem? Já to čtení zvládám velice, takže potně to nám ještě líp. Ty jsi nevzala čelovku, veď. Vždycky poceníš tu přípravu, já se nedivím. Takže, rodina Winchesteru, tak aby jsme si je trošku představili, tak to byla velice bohatá a vlivná rodina, která ke svému jmění přišla díky výrobě zbraní a... To jsem se chtěla zeptat, jestli Winchesterovka se jmenuje jako ano, po nich. Ano, po nich. Hustý. Přímo po nich. A ta firma teda vznikla už v roce 1866 a založili Oliver Winchester a potom jeho podnikání převzal jeho syn William Winchester. A ten William tak se později oženil se Sarah Pardee, které bylo v té době 22 let a ta Sarah bude hrát asi jednu z nejdůležitějších rolí tady v tomhle příběhu. Pokud byste si dohledali historii té rodiny celkově nebo respektive té firmy, je tam strašně moc informací a já zbraně nejsou úplně moje silná stránka, takže jsme to řekli aspoň tak okrajově, aby jsme věděli. Ta Sarah teda měla s tím Williamem dcerku, jmenovala se Annie, ale ta holčička zemřela už jako malý miminko. Někde se uvádí, že jí bylo 6 týdnů, někde že 4 dny, někde že týden, ale byla fakt hodně malinká. Hnedka vlastně pár týdnů maximálně po narození zemřela. Mělo to být na... Nějaký židovský svátek naznačuješ? Židovský svátek, šábes? Jakože nejíš, tak ne vyhladovění, ale no následky podvýživy, tak. No, ko všem nebyla to teda jediná rána, protože o pár let později, konkrétně to bylo už za 4 roky po smrti té dcerky, tak jí zemřel tchán, což byl ten zakladatel té firmy, a firmu teda převzal ten její manžel William a chvíli na to po smrti tchána zemřel i její milovaný manžel William. Zemřel na tuberkulózu, bylo mu 43 let a teda ta Sarah zdědila poloviční podíl v té společnosti. Ten podíl byl v hodnotě zhruba 20 milionů dolarů. Takže hodně. To je hezký podíleček. A to si vím, že to je poloviční podíl. No hlavně v té době, ale strašný love. No. Každopádně tady v tenhle moment ty prachy byly úplně jedno, což chápeme, a ona si spíš uvědomovala a začala propadat takovému zoufalství, že byla přesvědčená o tom, že ta jejich rodina je prokletá. A možná právě proto vyhledala médium, taky se samozřejmě cítila opuštěná, protože všechny blízké osoby zemřely v blízkým, jako blízko u sebe. A vyhledala teda to médium, díky kterému se chtěla spojit se svým zesnulým manželem. A to médium teda podle všeho prý opravdu navázalo kontakt s tím Williamem, ale to, co se Sarah dozvěděla, tak rozhodně nebyla věc, na kterou byla připravená, protože ten duch jejího manžela jí sdělil, že jejich rodina si nese prokletí kvůli tomu, že zbohatli v podstatě na smrti nevinných lidí díky těm zbraním. A taky varoval, že před duchy, kteří si ji najdou, někteří taky budou chtít jako ublížit a budou ji terorizovat. A půjde teda hlavně o ty duchy, kteří zemřeli právě kvůli té zbrani. Takže Sarah, pane bože, co se bude dít? Co budeme dělat? A on jí řekl i možnost, jak se vůči tomu ubránit, a sdělil jí teda přes to médium, že jediná možnost, jak se ochránit, tak byla ta, že ta Sarah postaví dům, ve kterým bude žít společně s duchy. Ale to nebyla jediná podmínka, protože další podmínkou bylo to, že ty stavební práce nesměly nikdy přestat. Ale když říkám nikdy, tak nikdy. To v tom hororu bylo, ne? Že oni tam makali. Non-stop jako makali na tom baráku a že nesmí nikdy přestat. To bylo něco na tebe, kdyby furt vedle tebe někdo stavil. No počkej, tak by děláte, kdyby vám se líbilo, že vám vedle hlavy někdo vrtá. Nedělejte ze mě zase takového Herodese, laskavě. No, to médium mi teda doslova řeklo, že pokud přeruší tu stavbu, tak ta Sarah zemře. A ten dům, nebo respektive pak to sílo, který vybudovala, tak to měla být jako kdyby takový odpustek a omluva pro všechny ty duše, který tam bloudí. Teď teda k té stavbě. Sarah se teda přestěhovala z Connecticutu do San Jose v Kalifornii a tady koupila menší statek na pozemku, který měl 162 akrů a okamžitě začala stavět a dům rozšiřovat. Ta stavba začala roku 1884 a jak už jsem říkala, tak nesměli nikdy přestat, ale fakt doslovně ani na minutu. A pracovalo se teda 24 hodin denně, 7 dní v týdnu a ti dělníci se dávali směny tak, aby se vždycky prostřídali a pořád makali. Teď už víme, proč se non-stop rekonstruuje D1. Tam bude, přátelé, nějaký indiánský pohřebiště
a musí se to non-stop rekonstruovat. Je teda pravda, že já když po ní jako jedu, jak tam většinou nikdo nemaká. Takže nevím, jaký pravidla to jako má. Třeba makají někde jako bokem, jo. Ale dávalo by to smysl, ne? Docela. Je to teda dává smysl. To je skvělý, to je skvělý. No, ovšem, když se teda mat pracovalo 24 hodin denně, 7 dní v týdnu, tak to bylo náročný. Tím tempem se pracovalo nepřetržitě 36 let. Někde jsem se dočetla, že i 38, ale většina těch zdrojů uvádí 36, jeden jenom uváděl 38, takže jsem dala 36. A ta Sara měla z duchu strach a bála se, že si ji najdou a samozřejmě ona v tom domě žila během toho, co se pořád rozšiřoval. A ona se snažila, aby ten dům byl jako jedno velké bludiště, aby v podstatě těm duchům utekla. A ty místnosti si navrhovala sama, anebo si přivzala na pomoc třeba i nějakého architekta, který byl teda hodně v šoku, protože si vymýšlela celkem bizarní věci, k těm se dostanu. Protože v tom domě byly zajímavé věci, třeba jako dveře, které nikam nevedou, okna v podlaze, nechyběly ani pasti. A ty pasti byly třeba v tom slova smyslu, že byly dveře, které vedly doslova nikam. Pod tím byla prostě jenom velká díra. To dává smysl, utíkáš před duchem, otevřeš dveře, schováš se za ně a on spadne. Duchové padají hodně. A hodně chodí otevřenýma dveřma. Přesně hlavně. Tak. Takže tam byla třeba hluboká jáma, nebo tam nechybělo ani schodiště, který vedlo do zdi. A v celém tom domě tak hraje taky velkou roli číslo 13, protože to číslo 13 pro ně mělo nějaký význam a to jsem se nikde nedočetla, proč zrovna číslo 13. A každopádně se toho držela, takže třeba vstupní hala tak byla rozdělená, nebo pořád je rozdělená do 3 sekcí. A v místnosti, kde třeba prováděla noční seance, o seancích taky budeme mluvit, tak tam bylo vždycky přesně 13 židlí, nebo když se přijíždělo do toho domu, tak tam bylo přesně 13 palem, nebo 13 svící v lustrech. Prostě všechno to bylo do čísla 13. A dokonce, když podepisovala svoji závěť, tak měla 13 stran a ten podpis tam dala 13krát. Co teda musím teda ale říct, tak v tom domě, já jsem si totiž myslela dobře, tak já musím postavit dům pro duchy a tak bych to prostě odflákla nějakou dřevotřískou, jo. Prostě něco bych tam taky odala. Ne, ne, ne. Sara si na tom dala záležet. A třeba podlahy, tak byly z mahagonu, nebo byly z dubu, jasanu a ten jeden řemeslník, tak jeden určitý na tom opravdu pracoval 30 let jenom na té podlaze. Představ si, že 30 let pokládáš každý den podlahu v tom samém baráku. A manželka na něj doma, to už není možné. Já bych mu to nevěřila. Ta ho sledovala, jestli nemá milenku a Fred opravdu jezdil pokládat prostě podlahu. Chudák. Počkej, já tak... To bylo myslíš, že to bylo taková jako rozloha? Tak já si, no... Nebo to vytrhali a pak prostě to pokládali znova. Takhle, já pak řeknu, kolik ten dům měl místností. Když ti řeknu ten počet, to teďka nechci říkat, když ti řeknu počet těch místností, tak to začne dávat smysl a potom tam nastaly ještě nějaký komplikace a některé místnosti se dokonce během těch let jako zrekonstruovaly znovu. Že už byly zastaralý za těch 30 let. No, přesně. Celkově teda ten dům byl doladěný do posledního detailu a to i pokud jde o venek, protože ten dům byl postavený ve stylu viktoriánské architektury královny Anny a byl fakt propracovaný do každého detailu, bylo to vyřezávaný, bylo to brutální. Jak jsem zmiňovala, tak v tom domě pořádala Sarah seance a při těch seancích tak prý měla komunikovat s těmi duchy, kteří diktovali, jaký další stavební úpravy má provést. A já mám pocit, že to v tom filmu bylo taky. Jak ona tam vždycky seděla, měla tam tu svíčku a malovala ty místnosti. A já si myslím, že ten film, který je natočený, tak je tam hodně věcí jako reálnej, že se snažili přenést, nebo reálnej, z těch věcí, co jako tak víme a traduje se, tak to tam přenesli teda jako hodně. Takže ti duchové to jako diktovali, co by tak chtěli v tom domečku. Ale věc, která mě teda hodně děsí, je ta, že ta Sarah v tom domě trávila většinu času. Ona byla hodně jako samotářská a potom v domě se pohybovala prý většinou v černých šatech se závojem. A pokud někdo, kdo pracoval na té stavbě, náhodou uviděl do tváře, tak byl okamžitě propuštěn. Tak já po ránu, taky kdyby mě. Když to byla dramatická, ale ta byla dramatická. Jako neuměla si ten život moc užít, evidentně. Ale... No make-up day. Taky teda se říká, že nespala ve stejné ložnici a neustále každý večer měnila, protože se bála, ale ona ty duchy chtěla zmást, aby nevěděli, kde je to její intimní místo toho spánku. A
Co se týče těch duchů, tak tu přítomnost potvrdili i pracovníci nebo sousedi, kteří žili poblíž, protože prý třeba skoro vždycky kolem půlnoci a 2 hodiny ráno, tak slyšeli, jak někdo zvoní u dveří, přitom tam nikdo nebyl. A to myslím bylo taky v tom filmu, že to bylo vždycky v nějakou tu dobu. A ta Sarah teda trpěla ale hodně velkýma úzkostma, silnýma depresema a vůbec skoro nechodila mezi lidi a veškerý ten svůj čas strávila v tom domě děsivým. Každopádně, co se teda týče té stavby, tak teď to přijde. Dům měl v jednu chvíli 7 pater, ale to se změnilo v roce 1906, protože v tom roce zasáhlo San Jose tornádo a část toho domu byla poničena, ale ty práce musely hnedka okamžitě zase nastartovat, zase se stavilo až do roku 1922, kdy Sarah Winchester zemřela. Zemřela ve spánku a nejspíš to bylo na zástavu srdce. A během toho tornáda, ještě jsem neřekla, když přišlo to tornádo, tak ona byla zrovna v tom domě, v nějaké té místnosti a jí to zavalilo. A oni museli jako vyhrabat, přežila to. A ta místnost se pak objevila až o několik desítek let později, že se o ní vůbec nevědělo, protože to bylo zasypané, tak ji tam objevili. Po té její smrti, tak se samozřejmě všichni odfrkli, protože se mohlo přestat, přestalo se stavět a zastavili se teda veškerý ty práce, dělníci stavbu ukončili, ale prý místní obyvatelé a sousedé pořád slyšeli, jako kdyby zvuky stavby, takový to víš, jak kladívko bouká. No tak to chceš, takže se konečně zbavíš těch dělníků a budeš to poslouchat stejně furt. No a říká se, že ti obyvatelé, co tam žili, tak jako kdyby tam ty dělníky jako pořád slyšeli. A kdyby se to ti duchové dostavili sami, takhle to tam přímo jako bylo. Popsaný. No, tak to je ale špatný. A teď přijdou ty podlahy. Tak pojďme. Má velkolepý sídlo. Ono má. Má celkem 160 místností. 2 velké sály, 40 ložnic, celkově 2000 dveří a oken, 47 schodišť, 3 výtahy, skoro 50 krbů, 13 koupelen, 6 kuchyní a jestli vás zajímá rozpočet na tuto skromnou haciendu, $5,5 milionu. To je ještě 15 mohla rozšoupnout v té době. Ona zdědila 20, ne? No, mohla ano. Rozšoupnout. A to jí to ještě pořád, samozřejmě fungovala ta firma. Já bystřím, že pořád je. Mm-hmm. Ten barák furt stojí. Oh yeah. Proč jsme tam ještě nebyli? To ti hnedka povím. Bár. No já tam chci jet moc, a tak no. Je to San Jose, Kalifornie. I'm on my way, no tak tam nás teď pustí určitě. Heleď, po té smrti té Sarah, tak to sídlo zdědila jí neteř, která ale ten dům dala hnedka do aukce, což se nedivím, abych po tetičce asi dům s duchama zdědit, tak ho nechtěla, dala ho teda do aukce a v dnešní době teda už patří sídlo mezi kalifornské kulturní památky. A je to obrovský lákadlo pro turisty. No Ježíš Maria. A za pouhých $44 můžete dům včetně sklepů projít, samozřejmě s průvodcem. A dokonce pozor, to je něco pro nás. Na Halloween se tady pořádají stezky odvahy. Oh my God. A taky na pátek 13. A různý Pane takový Bože. Jako večerní pártošky. Což je mazec. Doporučuje se, není fajn se úplně odtrhnout od skupiny, protože ten dům je fakt, jak třeba kdybyste šli do pyramidy sami, taky se nám ztratíte. Ne, a pak bychom se nechali vysvětit, ale abychom si toho ducha neotáhli domů. Protože my dvě máme takovou smůlu, že my bychom si něco přitáhli určitě. Ale jestli si myslíte, že tam je teď klid, tak jste na omylu. Protože jsem našla nějaký výpovědi těch pracovníků, co tam teďka jako provádí, nebo tam třeba dělají uklízečky, ti lidi, kteří tam pracují, nebo třeba tam byli na té prohlídce, nejdřív ti, co byli na té prohlídce, ti, co tam byli, tak tvrdí, že během té prohlídky viděli jako tajemný stíny nebo takový postavy, hýbající se předměty nebo záhadný světýlka. A jedna z průvodkyň právě, která tam pracuje, tak říkala, že když uklízela kuchyň, jednu z 6 kuchyní, tak cítila chuť kuřecí polívky. Ale ta kuchyň nebyla používaná a nikdo tam jako nejedl. A o pár týdnů později, tak nezávisle na ní, přišly taky 2 průvodkyně s tím, že tam cítili jako kuřecí polívku v té kuchyni, protože se tam prostě nikdy nevařilo. A nebo tam byly ještě situace, že tam popisují, že tam slyší zvláštní zvuky, že jeden průvodce slyšel šeptání nebo takový to, jak někdo mluví. To už je taky, tak to sugeruješ, no, ne? Já chci taky cítit kuřecí polívku. Nejhorší. Já bych ji teda chtěla cítit. Děkuji, já mám hlad. Ale dobře. Nebo měl pocit, že cítí a slyší, jak někdo dechá, což je moje noční můra, že uslyším někoho funět a nikdo tam nebude. Takže se to tam podle všeho děje pořád. Co se týče třeba těch původních fotek, jak to tam dřív vypadalo, tak ta fotodokumentace není úplně dobrá, jako jejich pár těch fotek, není to úplně dobrý.
A samozřejmě tady po tomhle příběhu tak je spousta samozřejmě i skeptiků, kteří nevěří tady na ty paranormální jevy a přišli právě s takovým příběhem a spekulací o tom, že ten celý příběh vyvrací s tím, že ta Sarah byla šílená z toho důvodu, že ty její životní rány byly tak těžký, že se s tím nikdy nedokázala srovnat a potom hlavně s tou smrtí toho svého manžela. A ta stavba toho domu jí připomínala jejich krásný časy, kdy se stavěli jejich první dům v tom Connecticutu. Jo, že jí jako hráblo a takhle se to že jako... hráblo a ona jako ve svým nitru jako měla pocit, že je furt s tím svým Williamem a staví tam ten dům. Tak třeba Ale to my nevěříme. Kdyby to byl princ William, tak to pochopíme. Jo, že se ho nechcete vzdát. Ale my nejsme skeptici, my budeme věřit Sarah. Ano. My chceme do domu Sarah cítit kuřecí polivku. Přesně tak. Takže teď, až ucítíte kuřecí polivku, bacha na to. No vzpomeňte si na nás. Ale jestli teda máte peníze na zbyt, tradá do tak to není Jose, tak nereálný. No není, ale... Jenom, že oni nás se ženy pozavírají. Jenže kdy máš čas letět do Améru. My se nesejdeme ani do báru, na to, že bychom letěli do Améru. Keca. Ale já vás nechci odbít, protože jsem nevěděla, jak to bude úplně dlouhý. A objevila jsem, já jsem se koukala, protože ty jsi tenkrát dělala nějaký strašidelný jako domy, místa. A tak jsem nechtěla, aby to nebylo jako úplně mimo a já jsem našla našla jsem podobný příběh, který jako mně přijde jako hrozně, že tam je spousta spojitostí, protože poslouchejte, jmenuje se to Dům George Stickney. Slyšela jsi o tom někdy? Neslyšela, tak poslouchej. No tak já si teda poslouchám. Je to dům, který se nachází na venkově v Illinois, ve vesnici Balvely a postavili ho manželé George a Sylvia Stickney v roce 1865. Ten domeček stojí teda na venkově, v přírodě, kolem nic, ticho, planina, krásná příroda. A ten dům na sebe poutá pozornost díky jeho zvláštnímu vzhledu, protože má hodně zvláštní tvar, ale není to jenom tak pro nic za nic. Ti manželé totiž věřili v duchy a věřili tomu, že duchové se drží v 90-stupňových rozích a přitahují pozornost zlých duchů. A ten dům byl navržený tak, aby tam nebyly ty 90-stupňový úhly mezi stěnama. Takže ten dům je jako takhle. Takže to vypadá jako dům Tomia Okamury. To víš, jak vypadá dům Tomia Okamury, ne? Tak ještě ho hrát, to jsi neviděla. Počkej, jsem neviděla. Počkejte, tak víte, jak vypadá dům tam? Máš tady telefon? Nemám, mám ho vybitej. No, prostě to vypadá, jako, tak ještě ho hrát, ne, to, já vám to sem nakreslím, počkejte. No prostě, je to, tady normálně můžeš. Postavíte, já kreslím tady, já vám to udělám ze zhora, to musím jak říká, ne, je půdorys, něco. No prostě stačí má, perspektiva. Ano, stačí perspektivy. Tak takhle prostě nějak, on má vedle sebe jakoby ty baráky postavený. Aha, prostě taková květina. Jako, no to nevím, jestli je květina, ale tak vy asi víte, prostě si vygooglete. Prostě si vygooglete. Ale pointa je v tom, že to je prostě jako když vemeš, já vám to musím prostě vysvětlit, to vám nedá spát totiž. Prostě vezmeš válec, no. Jo. Takhle vypadá barák a má těch válců jako X. A už se to na internetu přezdělo na Takešiho hra. Ježiš, tak to se musím podívat. Takže tam nebude mít žádný tak duchy. Tak to je v podstatě něco takovýho. A takže aby předešli tomu, aby tam nebyli zlí duchové, tak se tak postavili. A teď proč si stavíš jako takový dům, že jo? Tak ten barák byl postavený jako místo, ve kterém by mohli manželé komunikovat se svými zesnulými dětmi. A to ale nedává smysl, když tam nemají ty rohy, ne? Ne, oni to je, ty rohy lákají hlavně i zlý duchy. Takže když jako to, ducha vyvoláš i v kulatém rohu, ale ten 90 stupňů přivolává. Vyhneš se zlým, vyhneš se jako zlým, když máš ten dům jak oni. A byl teda postaven, aby si mohli povídat s těma svýma dětma, protože oba dva byly média a v tom domě provozovali seance, tam byl dokonce nějaký tančící sál, prostě úplně neskutečný. A s kamarádama tam pořádali jako různý večírky, seance, s kamošama vyvolávali duchy, bylo to super. A ti manželé teda, oni původně měli celkem 10 dětí, ale jenom 3 se dožili dospělého věku. Takže jim samozřejmě ty děti chyběly a tímhle způsobem s nima chtěli komunikovat. Nakonec teda ten otec zemřel v křesle v tom domě, někdo říká, no už je to dávno, že jo, a ty zdroje se můžou hodně lišit, někdo říká, že to byla sebevražda. Ale pak je tam zase na druhou stranu, že prostě zemřel přirozenou smrtí ve spánku. Kde je pravda, nevím. Každopádně lidi věří, že ten dům je prokletej, protože jde o to, že další majitelé neskončili vůbec šťastně. Jeden z nich krátce po nastěhování spáchal sebevraždu a ten další zešílel chvíli po tom, co se nastěhoval. Pokud vás zajímá, co tam je dneska, dům stojí
a je tam policejní oddělení. Nekecej. Uh-huh. A podle všeho se i tady a teď pořád objevují paranormální jevy. Oh my. A v roce 2005 tak policejní prezident té vesnice Norbert Source tak se svěřil s tím, co v domě zažil. A několikrát prý slyšel kroky na chodbě, když tam byl jenom on. A i ostatní policisti tvrdí, že slýchávají někoho běhat po schodech, nebo někdo z nich dokonce zahlídl, jak se hýbou věci sami, nebo se splachují toalety, když na tom záchodě nikdo není. A taky tu někteří slyší dětský pláč nebo ženské naříkání. No takže evidentně to na ty zlý duchy neplatí. Hmm. Tomio Okamura je toho důkazem. Ten těch duchů taky tak nebude mít spoustu v té hlavě. A ještě se dívám, ne, já jsem se bála, že nás ošidila o něco. Takže tak, no. No, takže, my jsme tady měli mrtvýho manžela a v mrtvých manželích budeme pokračovat. Mám pro vás epesní černou vdovičku. Tak jdeme na ňu. Epesní. Ale epesní. Epestranes. Slibovala jsem černou vdovu. Mám černou vdovu. Ještě aby ne. Ještě aby ne. Protože my holky prostě, pojďme si říct, že my dokážeme strašnou spoustu věcí. A když se nám něco nelíbí, tak dokážeme strašnou spoustu ošklivých věcí. To jo. Každá si hrábně to rozvědomí. No, zamítli si každá před vlastním prahem. K těm ošklivým věcem, co my ženský dokážeme, se vrátíme na konci. Prosím, připomeň mi to. Ano. Týká se to Karlovarského festivalu, který proběhl. By the way. Já si to tady napíšu, jo. Napiš si. KVV. Ježiš, já mám krásný smích. No. Důkazem toho, co mi ženský dokáže, je Stacey Castor. Ta se narodila 24. července 1947 v Clay v New Yorku. A podle své matky vždycky věděla, co chce a mířila hodně vysoko. Což jako je pravda, že takových pár známe, co jako vědí, co chtějí, a neváhají použít severní ani jižní region pro dosažení toho, co chtějí. Takových pár známe. Někdo tomu říká zlatokopka, někdo tomu říká třeba, já přemýšlím, jak to říct slušně. To nevím, jak bych šlápota. To řekl. Šmetina. Šmetina. Ale prostě dosáhnou třeba toho, co chtějí. Když ve svých 17 letech v roce 1985 potkala Michaela Wallace a pronesla, že tohle je její budoucí manžel, tak se nikdo nedivil, když se pár brzy zasnoubil. Po svatbě se pak Stacey a Michaelovi v roce 1988 narodila dcera Ashley a v roce 1991 potom další tu pojmenovali Brie. Takže láska... Jako ten sýr Brie. Vzhledem tomu, jak brzy se narodila po svatbě, nebyla moc uležela, ale podle mě teda... To ne. Jako Brie. No nicméně prostě byla to lové. Chápete? Prostě lové. Prostě se potkali, hned se jako vzali, všecko šuby duby. Oba byli pracovití a snažili se, aby se rodina měla dobře. Bohužel teda byli pracovití dost zvláštním způsobem, protože Stacey pracovala jako dispečerka ambulance, jako na denních směnách, protože děti. No ale Michael pracoval jako mechanik a většinou na nočních službách. Což se tady trošku míjíme, ne? Ale zase, když se nemáte potom už tolik rádi, tak je to jako super. To pak máte jako ideální manželství, když se jako nepotkáváte. To je jako... No, každopádně... Stacey měla blíž ke starší dceři Ashley a Michael se teda oblíbil tu mladší dceru Brie, že to měli tak jako rozdělený. A oba měli údajně mít poměr s někým jiným. To se ale nikdy neprokázalo, to jsou taky ty drbíčky a tak jako nabízí se to, ale že? Jakože, nějaký záchvalář. Vy se doma jenom jako potkáváte. Jo, počkejte, že se jdeš po těch uniformách, viď? Ona vidí toho doktora. Delta 100. Delta 100. No, tak, ale to se prostě neprokázalo, tak o tom jako můžeme spekulovat, ale asi bychom se úplně jako nedivili. V roce 1999 pak začal být Michael nemocný, býval často unavený, že prý častokrát nemohl ani jako vstát z postele, trápil ho kašel a střevní potíže. A dcera Ashley, který v té době bylo 11, tak vzpomínala, jak třeba jednou seděl u stolu, udělal se mu špatně, jakože z ničeho nic, prostě pozvracel se a jako kdyby to nevnímal, tak se mají zase lehnul a usnul. Jakože to nebylo jako mě je zlé, dojdu si na záchod a nějak se s tím jako vypořádám, ale že měl takovýhle, ona to popsala, že se choval jako kdyby byl opilej, jo. Ale přitom jako opilej nebyl. Že byl jako malátnej a choval se prostě jako pod vlivem, ale přitom jako nepil. Celá rodina ho přemlouvala, aby se došel k doktorovi, ale než se vůbec teda objednal, tak zemřel.
v tu dobu s ním byla doma sama, ta Ashley, ta si pak tu otcovu smrt vyčítala, přestože jí teda doktoři řekli, že se jednala jako o infarkt, takže by mu jako nedokázala pomoct. Michaelovi bylo v době smrti 39, takže logicky těm jeho příbuzným se jako úplně nezdálo, že by měl jako umřít na infarkt jako v 39, kor, když jako tomu předcházelo nějaký jako, dejme tomu, onemocnění. A netrávila ho ta svině? No. A oni teda chtěli jako pitvu. Jenomže doktor to uzavřel jako infarkt a manželka pitvu odmítla s tím, že nenechá do svého manžela řezat. Že když teda doktoři řekli, že to je infarkt, tak jako tečka. A tady musíme dodat jednu věc, že po smrti manžela jste si dostala vyplacenou pojistku 55 tisíc doláčů. A to je nám náhodička, to je nám náhodička. It's showtime! V roce 2001, pozor, nedlouho potom, umřel v roce 99, jo, 99. Ale Stacy byla prostě milovnice. Ta měla, podle mě ta ženská měla srdce na dlani. Protože v roce 2001, tedy dva roky potom, co skápnul její manžel, já jako neříkám, že mám truchle 10 let, jo, ale v roce 2001 potkala Davida Kestora, zamilovala se do něj a netrvalo dlouho a v roce 2003, bum, ho vzali se. No, můžete mi říct, jak jako ženský chápeš, čekají třeba 10 let, než si ten Fred vezme. Nebo prostě 15, nebo prostě se pak rozejdu, když ona se chce jako vdávat a on jako nechce. A tato prostě frajerka potká dva frajery, který si ji vemou hned. Tak můžete mi to vysvětlit? Jako já bych chápala, kdyby spolu jenom chodili. To o tom žádná, no. Jasně, někdo se z toho okopá. Ale jak jako oblbnete někoho, takže se vás hned veme. A to by spousta z nás chtěla holky znát, podle mě, tady ten návod. Jo, já bych to taky chtěla znát. Takže mám svatbu naplánovat od 20. Už to chci zrealizovat. Ale v jejím případě já bych ještě posečkala. Ta tam chce být sochu z ledu. Chce se spouštět na baloncích. Teda jako takhle. Já už jsem si na tvoji svatbu našla i ty šaty. Viděli jsme na jedný nejmenovaný slečně, nebudeme jmenovat. Když šla někomu na svatbu a měla takový jako lehce striptérský šatečky. Tak jako saténkový, teď prostě výstřichý končil u pupíku, takhle nějaký jako řetízky. Všecko jí to jako lezlo ven. Všecko jí to lezlo ven. A bylo to jako hodně, hodně mini. Takže já třeba se svým 1,75 m to budu mít jako top. A chceš být jako neměsta, no? No to budu mít jako top, prostě. Někdo to má jako šaty, já to budu mít jako topíček. Ale šla bych samozřejmě bez kalot, ale měla bych to jako šaty, to víme. Bez gatí by šla? Bez kalot. No jo. Jakože bych šla prostě, jakože mám šaty a tvářila bych se, že mám šaty, přestože by to bylo tílko. No tím chci říct, že už mám, já, na mě paradoxně ty šaty vyskočily na Instagramu za nějaký reklamy. Takže už mám objednaný, jsem ti chtěla říct, ve velikosti S i M. Nebyla jsem si úplně jistá, jak moc jako volný budou, tak aby to jako nalezlo moc a aby mi to nekončilo nad pasem, to by bylo nápadný. To by bylo nápadný už mám. Ale když to bude končit jako zároveň se zadkem, tak to bude fajn. Tak jo, dobře. Takže já už teda mám šaty na její svatbu. Ale já nemám prsten. Takže já bych prostě vás potřebovala, protože no ne, tak může se stát, že třeba přiberu, že jo? Nebo něco, už se pomocí šaty vzít. Takže nám dejte radu. Jak? Ale Aleši. Já třeba dělám to, že já si to dám, já totiž nosím prstínky někdy a já se dám sem a on mi říká, proč to máš na tom stumbáku? A říkám, to je náhoda. Nebo si to nasazuju vždycky, jakože si to představuju, že si ho nasazuju, ten stumbák. A nic? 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 Nic prostě. Jakože rok? A něco? Ještě brzo. A tak někdo se vdává po půl roce. Tak se tady podívej. No podívej se na to. Podívej se. No tak takhle. Tenhle díl, tenhle díl měl být jako apel na tvého přítele, ale vzhledem k tomu, jak to skončí, tak mu asi nepouštěj, ale. Protože to není úplně. No nic, kdybyste měl někdo návod, jak prostě teda uhnat chlapa, tak aby si vás jako rychle vzal. Když a s životní pojistkou nejlépe, tak se nám ozvěte. Barb, ta není důležitá, ty jsi self-made woman, ty to zvládneš sama. Ale ne, my prostě potřebujeme vědět, to děláme nábor, jak jako uhnat chlapa, aby si vás jako rychle vzal. Tak. No. Děkujeme. Protože já už mám i ty šaty, no. Družičkovský, chápete? Nemůžu uhnit ve skříni. S řetízkama. No. Striptérský. Moje babička, už víme, že tvoje babička, vy máte vystoupení tady o půlnoci dneska, nebo pro ženicha tady máte. Ale rozlučka se svobodou ženicha byla minulý týden. No, strašný. Oh, prostě já samozřejmě ty šaty nemám, aby si tady někdo nemyslel, že. Jo, no.
No, tak, aby se to ujasnilo. Takže se uklidníme. A já nejsem za to kopka, já jsem řekla, že jsem měla životní pojistku. Kdybyste viděli, jaká je písnička našeho života, tak byste to pochopili. To je jedno. Pojďme už. Pojďme od toho. Keep calm. Takže, David Kastar se Stacey vzal prostě v roce 2003. Takže prostě love. Dobře? Byli šťastný. Až do 22. srpna 2005. Takže nemoc dlouho. Nemoc dlouho. Protože 22. srpna 2005 Stacey zavolala na linku 911, že má strach. Její manžel se prej zamknul v její ložnici, celý den se neozývá a ona se nemůže dostat dovnitř a má teda jako obavičku, že by si mohl něco udělat. No a David teda do té doby milující a pečující manžel byl nalezen v ložnici po tom, co policie vyrazila ty dveře, bez známek života. No to je překvapivé. A pozor, byl nahý. To nevím, jestli je podstatný detail, ale prostě byl nahý. A na nočním stolku našla policie sklenici s pitím a láhev nemrznoucí směsi. Jakože antifreeze. Mm-hmm. Takže to všechno vypadalo jakože sebevražda. Policie při výslechu od Stacey zjistila, že její manžel trpěl depresí po smrti svého otce a to by mohl být důvod, proč si sáhnul na život. A i David Kastor, to jsme překvapený, měl životní pojistku. Tentokrát ale pojišťovna teda byla štědřejší. Měla vyplatit celých 300 tisíc dolarů. O, to musela být Stacey moc smutná. A částka měla být Stacey vyplacená celá, přestože měl David syna, ale toho neuvedl jako toho člověk, ne, jako to není dědic, ale toho, komu se má prostě vyplatit ta pojistka. Jo, takže achtung, achtung. Nicméně, policie teda neodbyla svoji práci a pátrala v domě po dalších důkazech a našla. Odpadkovém koši našla, a oni to nějak nazývají, a já jsem to musela googlit, samozřejmě překladač mi nenašel nic, ale já po zkušenostech s Iron, víš, si myslím, s Flat Ironem, s, no, tak to jsme se teda dostali zase do situace, no, s klíčem na kola, aha, jo, kterýho jsme nenašli překladače nebo já, tak jsem dala googlit obrázky a prosím vás, našli takový tu kapátku, jak v amerických filmech. Nasajou do toho kapátka, ano, tu šťávu z toho krocena a tou ho pak polejvaj. No. My bychom to vzali na běračko a oni na to mají kapátko. Tak to kapátko našli v odpadkovém koši a v tom kapátku pak v laboratoři našli zbytky nemrznoucí směsi. A na kapátku byly otisky Davida Kastora. Takže, ale na skleničce, která obsahovala i tu kapalinu, byly otisky Stacey. Jo. You're right. No a policie nejvíc zarazilo to, že ty otisky té Stacey našla na dně té skleničky. Jako kdyby držela tu skleničku násilím u pusy tomu manželovi. Ty bláho. Jako ne zevnitř, ne, jako zvenku, na dně. A to už budilo podezření. Takže se policie rozhodla položit pár otázek bývalému manželovi Stacey, takže ho chtěli najít a že by jim mohl dát nějaký jako indicie, jaká je jeho ex-manželka. Jenže zjistili, že čistou náhodou i první manžel Stacey je po smrti. Že to byl infarkt. A to je teda zajímavý. Takže se nedalo nic dělat, podezření sílilo a soudce povolal příkaz k exhumaci Michaela Wallace. Po pitvě už se začínalo vyjasňovat. Tělo vykazovalo následky otravy nemrznoucí kapalinou. A co víc, začalo teda dávat taky smysl svědectví těch Michaelových dětí, že se chovalo jako když byl opelej, i když nepil. Mm-hmm. Že tohle přesně se s váma jako děje, tak proto chlastají prostě bezděláci nemrznoucí sněz, jo. Kapalin, teda okenu, nebo jak se jmenuje. Okenu, no. No a tak si policie teda Stacey Kastorovou pozvala na výslech. Žena byla od začátku podle vyslýchajícího policisty velice nervózní, že teda nečekala, že vůbec tohle to bude mít nějaký pokračování a nedej bože jí teda podezřívat z něčeho nekalýho. A otázek měli teda detektivové dost, ptali se na běžné věci a potom začali jako přitvrzovat a detektiv Spinelli položil otázku, do který ze dvou sklenic, který byly nalezený na nočním stolku vedle těla jejího mrtvého manžela, nalila brusinkový džus. A Stacey odpovídá: když jsem lila nemrznoucí,
Tedy, chci říct brusinkový džus. Ne, to neřekla. Jo, to je přesný přepis. To je trubka. Citace. No ne, tak. V tomhle momentu zastavila teda odpověď a požadovala to pozastavení výslechu. Každopádně policie informovala Ashley, tu starší dceru, že její otec byl otráven a jeho smrt bude vyšetřována jako vražda. Ashley v té době bylo 20, takže byla skoro plnoletá. A zavolala jí máma a říká, hele, víš co, tak je to teď takový jako naprd. Táta mrtvej, nevlastní táta mrtvej, teď teda asi vražda. Pojďme na drink. A ta Ashley si říká, no tak to je super, tak, že ještě nebylo 21, takže oficiálně nemohla pít. Takže říká, no tak to je super, tak mě máma bere konečně jako sobě rovnou, tak půjdeme jako na drinky. A ona teda popisovala potom, že po těch drincích se cítila hrozně jako unavená, tak asi nepila poprvý jako. A že jí to moc jako nechutnalo a že jí ta máma říká, tak to vypij brčkem, takže jí jako nebylo moc dobře, šla si jako brzo lehnout. No a druhý den, že půjdou teda znova a že už teda, už ten první drink, že jí nesednu, že říká, že jo, mě to nějak jako nechutná, ona, no tak to dopij tím brčkem, jakože vyexuj to a tak, že to máma jako mama radí, že? No a Ashley se šla zase lehnout už po tom prvním drinku. No a druhý den si ji pokoušela zbudit její ségra a už jí to nepovedlo. Takže se volala sanitka, záchranáři. No a ona se probrala v té nemocnici a tam jí teda čekalo překvapení, na který nebyla úplně připravená. Vedle ní seděl detektiv a říká jí, no, tak jsme jako našli ten dopis. A ona, jaký jako dopis? Takže vedle jejího těla byl napsaný dopis, ve kterým si měla Ashley přiznat k vraždám obou mužů. Ne. Jak Michaela Wallace, tak Davida Castora. A pak měla tato podle toho dopisu spáchat sebevraždu, protože neunesla pocit viny. To jdi do háje, to mě teďka z toho úplně ousko. To je máma, co? No já jsem si říkala, proč by zabíjela vlastní dceru, jaká ta v tom hraje roli, akorát si ještě víc poplivá to, co už má. To je ludra zákeřená. No a ta teda chudák nevěděla ještě, co se jako děje, takže furt dokola opakovala, že teda s tím nemá nic společného a že teda jako Ježíš Maria a teď ta policie jako... Musím se přiznat, že jsem z toho popisu té policie měla docela štěstí ta Ashley, protože už jsme tady měli spoustu jako policajtů, který toho zapříčinili a podělali docela dost, že tomu detektivovi to jako seplo, tak si dáš dohromady 2 a 2 a... Nebo si říká 1 a 1? 1 a 1. A nemůže říct 8 a 8. 8 a 8. A říká si, no jo, ale teď přece ty tý holce, když umřel ten Michael, ten její vlastní otec bylo 11. Jako jo, že v 11 jako spáchat vraždu je docela jako, a když jako nejste sociopati, tak je to takový jako zvláštní. Takže začala jako šťourat trošku víc v tom dopise a zjistili, že tam je napsané slovo antifreeze, což se píše jako anti fr e z e, a že to tam bylo napsáno jako antifree, jako fr e e. A on si vzpomněl, že místo antifreeze říkala antifree u výslechu ta Stacy. Ne. Jo. Takže začali šťourat ještě víc. A ještě ten samý den byla Stacy Kester zatčena. A žalobce měla docela jako nabito, si myslím. Protože ona teda sice tvrdila, že nezabila ani jednou ze svých manželů, že se ani nepokusila zabít svoji dceru, prostě náhodička, všichni chlastáte, prostě nemrznoucí směs doma, je to prostě náhoda. Ale při pitvě Michaela Wallace se teda našly v jeho ledvinách nějaký jako krystalky vysrážený, který teda potvrdili, že byl otrávený tou nemrznoucí kapalinou, to víme. Otisky na lahvi se směstí nalezené na nočním stolku Davida Castora patřily Stacy. A dopis na rozloučenou, který měla psát a Ashley, se ukázalo, že byl napsaný na počítači v době, na počítači doma, teda v jejím pokoji, kdy byla dívka prokazatelně ve škole. Stacy. A navíc, když zemřel ten Michael, taky bylo 11 let. Stacy se při křížových výsleších snažila tu dceru obvinit a tvrdila, že dívka trpí nějakou psychickou poruchou a nemůže za to. Jako chápete, že se bavíme o tom, jak matka obvinuje vlastní dceru z vraždy jejich manželů? To je přece strašlivý, strašlivá věc. No a ani to teda policie nepodcenila, protože na druhou stranu je divný, když byste věděli, že vaše dcera trpí psychickou poruchou, že za A jí teda nezařídíte nějakou psychiatrickou péči. A za B, oni ji nechali teda vyšetřit, tu dceru, a že je jako v pořádku, že je jako normální. A na to, abyste někoho v 11 letech zabili, musíte být trošku jako psychopati. 5. února 2009 byla Stacy uznána vinou z vražd, a tady mě je to jako zvláštní, a hledala jsem to z několika zdrojů. A ona byla teda odsouzená, nebo vina jakoby z vražd svých manželů a pokusu o vraždu své dcery, a s tím, že v krvi tý Ashley našli vodku a nějaký jako drogy, nějaký Ritalin a podobně, že to byl taky jako koktejl.
Žaloba žádala několik po sobě jdoucích doživotních trestů, protože by mohla teda být Stacy hrozbou pro společnost. Jako pojďme si říct, že se pokusila zabít své vlastní dítě. Jako když odpravíte chlapa, je to jako jedna věc. Nebo já to tak jako vnímám. Ne, tak dítě to je úplně posvátná věc, je to tvoje dítě, není nic víc než dítě. Když odpravíte chlapa, který vás jako mlátí, nebo vás nějak jako tak tam není jako úplně o čem. Když ho jako zabijete, protože pojistka nebo milenec, je to jako strašný, ale je to pro vás furt v uvozovkách jako cizí člověk, který ho můžete přestat milovat. To se může stát. Ale jako zabít vlastní dítě, to si myslím, že jako je majsterštyk. A dokonce se ještě prokázalo, že v době, kdy byla Ashley jako v komatu, no v komatu, v, jako bezvědomí, potom večeru s těma drinkama, než se zavolala ta sanitka, tak ta Stacy šla na barbecue k sousedům na nějaký dvorek a že tam smála a chovala se jako by nic a prostě v pokojíčku měla dceru, která pomalu tam jako umírala. Takže ona úplně jako konec. Celý proces trval 4 týdny. A sama Ashley u soudu vypověděla, jak moc je raněná. Jako snažila se jí zabít její vlastní máma. Pak se to nesnažila hodit její vlastní máma. Nakonec byla Stacy odsouzená k 25 letům až do životí za vraždu Davida Kestra a dalších 25 let za mřížemi má strávit za pokus o vraždu Ashley. A já jsem prostě nenašla. Ona jako nedostala trest za tu vraždu toho Michaela. Nevím, jestli jako neměli podle mě dost důkazů, že on sice měl tu nemrznoucí kapalinu jako v těle, ale nebyly proti ní důkazy, že mu ji dala jako ona. Jo, jo. To si myslím já, protože za to jako ten trest prostě nedostala. Tak ona jako stejně. Proces Stacy Castor zaujal spousty médií a dokonce televize ABC si pozvala na rozhovor forenzního psychologa a Jamesa Knolla a ten přišel s hrozně zajímavou myšlenkou, která se mi nelíbila, ale je to jako zajímavý. Že Stacy Castor by mohla, když by třeba zemřela ta Ashley, být jako sériová vražetkyně. V podstatě. Jako do té škatulky by jako zapadala. Zabila prostě víc než 2 lidi v různých časech. Na různých místech. Ale že ona do toho jakoby nemůže zapadat proto, že ty sérový vrazy vraždí jako různý lidi s různým motivem. Jakože... Jasně. Ale ona, že je typickou černou vdovou, to je prostě fakt jako název, kdy jako vražíte svýho partnera pro peníze nebo kvůli milenci. Že to není jako, že jsi jako nemocná a potřebuješ jako zabíjet nějaký lidi. Nějaký sexuální motiv ano. Nebo něco. Nebo prostě máš potřebu zabíjet a pak jsi jako sérový vrah a vražíš jako random lidi. Ale že prostě vyloženě se šla jako za svým. Stacy Castor byla nalezena bez známek života ve svých 46 letech ve svojí celé 11. června 2016. Pitva později potvrdila infarkt a se svými dcerami od rozsudku nebyla v kontaktu. O Stacy byl natočený film ze série Ripped from the Headlines a ten je nazvaný Poisoned Love, The Stacy Castor Story. Hustý, ne? Oh, bože. No mě na tom nejvíc zjistí to, že podle všeho měli dobrý vztah s tou mamkou. Víš, že ještě jako, že jdou na drink. Tak... A tak se máte ráda, že klidně jakoby obětujete vlastní dítě. To je jako... To je... Podle mě to musí být strašný sobec ten člověk jako na tohle, no. To je hrozný. To mě úplně polila horkost, když to řekla. No mě tady polivá jaký horkost, protože nefunguje klimatizace, takže já se potím jako kuň, co vám budu vyprávět. Se začínám lesknout. Já nevím, jak moc jsme a nejsme dlouhý. Jak jsme dlouhý. Ty se nepamatuješ, jak dlouhý byl ten předchozí příběh? To bylo tak půl hodinky. 28 minut. Tak já nevím. Já mám jako ještě jeden, ale můžu ho nechat jako na příště. Teď počítáme v hlavě, kolik je 28. 23, kolik nám to teď ukazuje. No teď je to tak 50 minut máme. Dejte nám čas na rozmyšlení. Za chvíli jsme zpět. No, ale chtěla jsem říct, než na to zapomeneme. Vary. Že už je to jako pase, Vary proběhly, ale všichni jste asi postřehli tu fotku Jitky Čvančarový v těch modrých šatech. A rozčilovala se na tím spousta ženských na Instagramu, jakože to zvrhlo, že se to zvrhlo jako v hroznou vlnu jako nenávisti. A musím se teda jako přiznat, že jeden, dva fóry, že šaty, nevím, byly udělaný z čehokoliv. Takhle, pojďme si říct, že stylista by zasloužil zastřelit. Jo. Make-up artista byl možná pod drogama v tu chvíli. Dobře. Ale ty vole, nemůžete přece jako někoho tam jako v těch článcích a v těch
diskuzích. Já jsem to vůbec... Bylo takový nenávisti. Jakože padaly slova typu velryba a podobně. Uvědomte si, jakože já vím, že třeba vy to neděláte, jo, ale ty vole, nemůžete přece ženskou takhle jako nazvat. A jako ta ženská, i když je slavná, tak má svoje city. Tak nějak vypadá. Ono totiž, když se, mě totiž hrozně vadí tohleto jako pokrytectví ve chvíli, kdy já nevím, jestli jste byli letos v létě třeba na koupališti. Nebo jestli jste se během léta šli projít někam jako do ulic, jak vypadá český národ. Jakože určitě nejsme hubenouři. A šikanovat jako někoho za to, že prostě má nějaký kila. Ale takovýmhle způsobem. Já jsem, normálně jsem si říkala, mě by zajímalo, kdo z těch lidí by dokázal, hele, já jako chápu, třeba my máme taky spoustu jako hejtů. Jakože nám napíšete, že jsme krávy, no tak jsme, dobře, se laví. Ale jako mě by zajímalo, kdo z těch lidí by si proti té jítce sedl a řekl by to do očí. My jsme prostě, že se to v těch lidech bere, takže prosím vás, já jsem na vás jenom chtěla apelovat, protože my zločinožrouti jsme jako čistá skupina lidí, prosím vás, nedělejte to. Nedělejte to. No tak jasně, že to budete řešit s kamarádkou, jasně, že si řeknete, že to prostě nevypadá dobře, jasně, že si řeknete, že jí to asi úplně nelichotí ty šaty. Ale ty vole, prosím. Ale ona je pravda, já jsem totiž nečetla ty články, já jsem viděla nějaký dva fóry na Instagramu, ale pak jsem vůbec nečetla ty články a věřím tomu, že to tam je, ne, ale, jako, ale oni se do ní pouštěli i loni, snad to ale jak vypadá, jako, jak vypadá prostě 90% českého národa, my se chováme, jak kdyby jsme byli prostě vyzáblí, já nevím, Italové, ale jako podle mě 99% hodnotící si tam jenom šlo schladit žáhu. Já bych chtěla vidět ty redaktory. A hrozně hezký, já jsem dělala teď nějaký video z Mikýřovy pouti internetem, a kde právě řešil nějaký hejty, jak má vypadat správnej hejt. A na konci zazní věta, je to asi v nějaký spolupráci podle mě s nějakou jako, asi ne nadací, ale prostě organizací proti tady těm jako nesmyslům. Jakože chovejte se na té síti tak, aby se za vás vaše máma nemusela stydět. Horší je, když vaše máma je stejná jako vy, samozřejmě, to pak jako druhý příběh. Tak jako neděláte. A jako teď se nebavíme o pornu, teď se bavíme o komentářích na internetu. Prosím vás, lidi. Je to fakt hrozný, no, někdy. Někdy jako nevíte. Ježišmarja. Já jsem nikdy nepochopila asi to, ty jsi to řekla hezky, že když tě něco nějakým způsobem šokuje, tak si řekneš prostě s kamarádkama, hele, byl to otřes, bylo to šílený, tak si řekneš s holkama. Proberete to. Ale nikdy jako nechápu, co vede reálně ty lidi k tomu. Já taky narazím třeba na internetu na nějakou úplně šílenost, o které si myslím, že je totální odpad odpadu. Ale proč tam tomu člověku budu psát sprostý věci, nebo fakt jako odporný věci. Kdyby to bylo jako konstruktivně, hele, tohle to neděláš úplně dobře, radil bych tě se zaměřit na tohle. Tohle beru, tohle to je potřeba, taky ta kritika. Ale do někoho se takhle jako navážet a urážet a ponižovat, to je fakt jako ponižování. No, jako, a druhá věc, a to se taky řešilo na Instagramu, je jako, že třeba výraz skilla navíc. Jako, a co je ten základ, k čemu je to jako navíc? Mě taky zajímalo, no. No nejvtipnější je, když vidíš plus size modelku a kočka má jako 70 kilo. A udělaj, to, oni počkejte, udělají článek. Počkejte, ale 70 no, kilo ten normální podle reálně. Ano, ten jako normální vážím váha. Já. Ano. A já jsem to tady podle mě už říkala, že já vážím, protože mám 1,75 m, mám těžký kosti, tak jsem vážila jako Verča ze 3 v 1, když byla v 6. měsíci. Říkala, no. Prostě to tak je? To tak prostě je, je to normální. A když napíšou článek plus size modelka se ukázala v plavkách, ukázala svoji kyprou postavu a já se dívám a kočka vypadá jak já. Ne, já vám říkám, že to se zvrhne v to, že prostě my budeme vysílat živě na Nuda pláž a ukážeme vám ty krásný těla, který ty lidi mají, aby jsme jako věděli začít toho loket. Hele dobrý, já tady říkám, že musíme schvalovat to, že jsou lidi jako obézní nebo něco takového. A ne, tak nejsme blbý, prostě ne? Si to nechte pro sebe. Asi takhle no. Nikomu to necpěte, nikoho to nezajímá. Nikoho to prostě nezajímá. Jo. A buďte k sobě prostě trošku ohleduplný. A na tom internetu, ne všichni, my máme hodný lidi a vy jste zlatí, ale jsou prostě mezi námi i tací, kteří jsou někdy zlí, tak nebuďte tak zlí a dvakrát si to rozmyslete, co tam napíšete, protože to může člověka strašně ranit a ani si neuvědomíte, co ty vaše blitky můžou s tím člověkem udělat v ten moment. Jo. Pojďme radši řešit to, že OnlyFans zakázalo porno obsah. No. Co ty holky teď budou dělat, chudáci? Viděla jsem strašně skvělý vtip v angličtině, takže na přesdílení je to trošku těžší,
že to, že OnlyFans zakázalo porno obsah, bude mít pro nás všechny pozitivní dopad, že naše oblíbená restaurace konečně bude mít číšnice a číšníky. Skvělý. No, takže to zase ale končí tím, že chovejte se tak, aby se za vás vaše máma nemusela stydět, no. To asi nejdůležitější. Prostě chovejte se jako slušný zločinožrout. Ano. Protože my se... tyhle ty hejty nikam nepíšeme, vám říkáme. Ne. Nikdy. Ne. A nebo jsme to řekli do očí, když nás někdo štval. A chovejte se tak, jak chcete, aby se druzí chovali k vám. To je motto moje od mé mámy. Hustý. Moje máma se za tebe nestydí. Moje mama je proud. Tak jo. Jak jsi to schov, takže teď jsme tady byli hrozně důležitý, ale já to prostě potřebovala. Ne, říct, je to dobře. Protože mě to prostě vytočilo a styděla jsem se za to, že tohle to ty lidi píšou. Já nevím, jestli to tak jako i v zahraničí, ale prostě mám pocit, že tady já nemám ráda takový to, že Češi jsou takový a takový. Já nevím, jak to probíhá jako v zahraničí, ale přijde mi, že cokoliv, jenom je člověk trošku jako víc na očích a něco udělá, jsme prostě jenom lidi. To máš spoustu věcí. Když má na to bychom tak mohli mluvit do aleluja, do aleluja. Jsem dělala dokument o té Lucii Bíle, že zrušila koncert, měla hlasivky prostě v prčicích, nemohla zpívat, omluvila se těm lidem, zrušila koncert a takový hejty. Ale jako to, co jí tam psali, jakože chcípni ty svině, jenom z nás taháš prachy. A já, jako lidi, halo, tak zrušila koncert, tak se to přesune, není robot, ne? I kdyby se ožerala, měla kocovinu a nemohla zpívat, tak je to pořád člověk. Já bych ji pochopila a šla bych další sobotu. Takže trošku pochopení, prosím vás. Ale to nemluvíme jako na vás hodný zločinu žiluti, vy jste naši zlatíčka. Hodný. Když jsme o toho pití, tak tohle to možná je jeden z našich posledních dílů, protože my spolu letíme na dovolenou. Nebudeme říkat kdy a kam, ale trošku se bojím, že s ní nás zavřou. Já už jsem tě přemýšlela. Já už úplně vidím, jak nějaký večer volám ve 2 ráno do Čech na nějakou ambasádu nebo něco a říkám, prosím vás, mě se ztratila před dvěma doma kamarádka. Potkali jsme partu nějakých Němců, oni byli hrozně jako fajn, jo. Ale já jsem šla dřív jako na pokoj a ona se mi od té doby neozývá. Ne, ta budu poslouchat, já v zahraničí sekám jako latinu, nějak tak. No. A jsem celkem vyřáděná za to léto, to... Takže nám držte pěsti, aby jsme se vrátili a tenhle ten podcast už pak natočil nikdo jiný. Protože nikdo jiný otočit nebude. A mám pro vás ještě, máme dneska takový povídání u čaje, mám pro vás ještě jeden skvělý tip. Potom, protože v létě se hodně pije, kalí, paří. A skvělá věc, co můžu doporučit. No. Jakožto party. Protože je product placement? To je prostě bylina. To je bylina. A pokud si chcete vyčistit svoje tělíčko tady po těch šílených grilovačkách, večírcích a festivalech Ostropestřec Mariánský je nejlepší věc na světě. Kupte si koncentrát, normálně vysaďte veškerý hnusný věci, hlavně žádný alkohol a pijte 3x denně Ostropestřec Mariánský a budete se cítit jako znovu zrozený. To jsem vždycky poznala, že už piju moc, když moje máma, když jsem bydlela s našima a moje mamka přišla a vytáhla Ostropestřec. Tak pojď. A já, tak no. Pojď. Mára na detoxu. Smutný máme doby. No, tak se to naučte napřed říkat, protože už to vidíme, když do té lékárny Ostropestřec Mariánský. Tak si to napište ještě tak někam. No, takže už dost bylo tady těch, my jsme podle mě víc mlali, než teda vyprávěli. Ale my jsme to tak cítili. Ano, nespravedlivě odsouzený, ho nechávám na příště, jestli nějaký příště bude. Já vám chci ukázat jednu. Já prostě miluju ty mikiny. Vidíte čum to? Jo, tady máme logo, jo. My tam jsme to jako ladili. Čum to je? Takže klub.zločinožrouti.cz, to je náš klub. Zločinožrouti.cz je e-shop, tam už je to pro všechny. Takže čekujte, objednávejte a my už teda pracujeme na nějaký další kolekci. Budeme mode manky. Donatella Versace se může začít třást. Ale nebude jí to na obličeji vidět, protože má tak napíchaný botoxem, že nepoznáme, co se o tom myslí. A to je dobře. Tak jo, takže mějte se krásně. Zůstaňte naživu, zůstaňte na svobodě a za týden čau! Odlétám. Já tě odstočím. Čauky. Už je to jenom můj podcast. Ona zmizela a už je to jenom můj podcast.